Pardubice 308 derby, remíza 1-1, tvoje hodnocení zápasu, prosím. To určitě zklamání, protože jsme ten zápas měli dobře rozehraný, vedli jsme 1-0 do poslední minuty a potom ze situace, kterou se budu muset pustit na videu, protože nevím, jak nám tam prošli, tak gól na 2-0, bohužel penalta vrácené a 1-1, takže myslím si, že dneska jako větší procento derby nebylo moc o fotbale, nebo jako ostatně hodně těch derby je spíš boj než fotbal, je to škoda. Je to škoda, že je to takhle rozkouskovaný, že je tam tolik faulů, že je tam tolik nefotbalových situací, spíš než těch fotbalových, takže i když jsme se na to připravovali, tak prostě je škoda, že za stavu 1-0 jsme to nedohráli do konce. Chtěli trenéři o pauze něco měnit? Už ta první půle byla hodně bojovná, my jsme měli jednu střelu na branku, soupeř žádnou. Jo, tak určitě jsme se bavili v šatně, nebo trenér tam na nás i zvýšil hlas a bylo to naprosto zasloužen, protože ty kvality tam od nás bylo málo a i v těch situacích, které jsme měli, když jich nebylo moc, tak jsme nezachovali klid a řešili jsme to trochu zbrkle, ale v tom zápase je to složitý, je to strašně vyhecovaný, nikdo nechce udělat chybu, takže je to nervózní a potom z toho vzejde takovejhle, když to řeknu blbě, paskvil a není to moc o fotbale. Ty jsi zmínil ten konec, gól Mojmy, věděl jsi hned, že se to bude přeskoumávat, nebo jsi si užil, věřil jsi, že to tak zůstane na 2-0? Ne, neužil, protože jsem tušil, že Spartani tam reklamovali penaltu a dneska ten fotbal je takový, že nemá smysl moc oslavovat, protože je tam ten VAR a ten rozhodčí to může vždycky přeskoumat, takže jsem se jenom modlil a doufal, že ta situace bude přirozená a nebude tam ta ruka nějaká zřetelná, ale vůbec nevím, neviděl jsem tu situaci, takže až si to pustím, tak uvidíme, ale asi to rozhodčí to píst, takže ruka to určitě byla. Na tribunách 19 370 fanoušků, vnímal se jejich podporu? Jo, tak to je jasný, tak právě, že je mi až líto toho, že ten zápas potom je odehraný v takovémhle duchu a v takovýhle nekvalitě a když na nás přijde 19 tisíc lidí, myslím si, že kdybychom měli stadion pro 50 tisíc, tak přijde 50 tisíc a ty fanoušci jsou tady neuvěřitelný, fandí celý zápas, chore a prostě ten zápas má úžasnou atmosféru a říkám, je škoda, na jednu stranu je škoda, že jsme to nedotáhli do konce, na druhou stranu i to, že tam nebylo tolik ty fotbalové kvality. Ty zápasy jdou rychle v rychlém sledu, už ve středu pojedeme na Molka, v neděli další ligový kolo. Je to dobře, tobě to vyhovuje, tenhle ten rychlej sled zápasu? Jo, tak je to samozřejmě náročné zdravotně pro mě, i nemyslím si, že jenom pro mě, ale je to prostě náročný, ale my jsme rádi, chceme hrát fotbal, chceme hrát zápasy, jsme v Evropské lize, což jsou zápasy za odměnu a máme to tu zase po dlouhé době, jsou ty zápasy vyprodaný, chodí lidi, takže pro nás je to každý ten zápas svátek a říkám, musíme to zvládat, máme dost široký kádr na to, aby jsme ty zápasy zvládali a nedá se nic dělat, jdeme dál.